vřídlo, terma. Ano, je venku, není v žádné kolonádě. Teď asi před hodinkou jsem slyšel, že už si na to lidi prej zvykli, že by takhle mohlo být pořád. Ovšem, jak vidíte, projíždět ten kočár, ten by se na to asi nezvyknul, zvláště tykom v lednu. Protože to by byla jedna velká ledovka kolem. Zkuste se svést někdy kočárem a kolem může stříkat takhle vřídlo. Když bude foukat, tak vás to trošku ohodí. Budete trošičku od soli, no. Takže tohle to je opravdu provizorní řešení. No a tohle to není provizorní řešení. To mělo být řešení na desítky let. 80 let životnosti, no teď po 40 letech, vlastně necelých. Je u konce své životnosti tato kolonáda. My karlovarští jsme se vzmohli na to, že necelých 13 000 obyvatel přišlo k referendu a 75% hlasovalo pro ano, aby byla replika. Zvláštní je, že ani to nestačí. Je nás málo. Nenaplnili jsme kvórum. Tak vám, vážení a milí spoluobčané, sousedi, kamarádi, i vy, co mě nemůžete vystát, oznamuji, to kvórum považuji za základ Q-party, kterou zatím nevím, jak založím, zatím asi udělám jenom nějakou akci, která se bude podobat party, ale chci, aby to byl subjekt, který změní tohle město a možná i celý svět k lepšímu. Protože příroda si to zaslouží, když my ji zabetonujeme. Takže tohleto všechno, co je nad řekou, musí přijít pryč. A proč? Proč má být řeka vlastně průchozí? Teda, aby bylo zase koryto obnoveno? No, protože, jen se na to podívejte. V roku 1894, myslím tuším, nebude to přesné, ale byla velká povodeň. Opravdu velká, krutá povodeň, na kterou doplatil i pan starosta Knoll. Nebo doplatil. Zemřel na následky záchranných prací. Tak vlastně od té doby karlovarští, naši předkové, udělali to krásné koryto opravdu s krásným průtokem. Tady třeba ten most má docela dobrou výšku. Tady by asi protekla i 100letá voda, možná i 500letá voda. Ale tady dole, tady ne. Tady ta výška není dostatečná a nikdy nebude, pokud by se náhodou tady terén nezvedl ještě víc, jo, než je. A to je vlastně nesmysl. Takže replika kolonády byla velmi dobrým nápadem. Protože jestli jste viděli ty obrázky, tak na nich bylo jasné, že se uvolní koryto řeky a jakákoliv povodeň nebude tragédií pro to město. Současný stav je pořád jakoby dost alarmující. Nebudeme se pouštět do odborných věcí, kolona je v současné době zavřená, je v havarijním stavu, asi se otevře, myslím, že 23. ledna, dneska máme 20. No, takže za pár dní. A kdo jste vydrželi poslouchat moje litanie až do této chvíle, tak vám něco aspoň zahraju, protože se nám vlastně povedlo probudit Karlovy Vary.